bahno ženy je brána do pekla. Všechno se děje z tělesné žádostivosti, která je u nich nenasytná. Super pták, ten je tvůj? Jo, jasně, můj pták. We'll be right back.
jsem upozorněn, že strašlivě chlastáte. Šovka čert, jeřabínka, ořechovka, višňovka a vanilková. Leže. Mám jí sprznit hned, nebo až potom, pane? Yeah.
Pepo, popovaž se. Jestli mi ho dáš do huby, tak ti do smrti nedám pusu. Nuzbele prosi.
Kde je blízna? Kde je blízna? Zklamaný, že to nedělám prvně. Asi si mě s někým splet. Dělal to zezadu a plakal u toho. Moc ho to vzrušovalo. Jak byste popsala jeho boží dar? Nezlobte se na mě, důstojný pane. Odpusťte mi to, ale ten jeho byl proti Josefovi pořádný macek. Oh,
Můj galán Martin mě hodil na zem a musela jsem říct černý ocase Martinu. Nahlas! Pak jsem se položila a potom jsme spolu smilnili. Když skončil, musela jsem jeho ocas vzývat a políbit. A co sdělala na Petrových kamenech? Měla jsem za úkol svítit. Martin přinesl svíčky, ohnul mě k zemi, můj holý zadek obrátil do výše a ty svíčky mi tam strčil. A tak jsem svítila do půlnoci. Za tu službu jsem dostávala rýnský zlatý od lázeňské Tobiášové.